A to je ta, že my jsme kapela Segment, kdo nás nezná. Že nás najdete na webu www.segment-family.cz, jakože Segment rodina. A nebo taky na Facebooku, a taky jsem chtěl říct, že máme CDčko a to CDčko si můžete koupit právě teď nebo potom za 150 korun tady. A to je celý. Další věc, We are the Orient.